Dámy a pánové, je to tam, opravdu díky moc, lidi jste opravdu skvělí, 100 odběratelů, přesně jak jsme chtěli, tam jsou a to jen díky vám lidi, takže ještě jednou děkuji moc, jste opravdu skvělí a doufám, že tady zůstanete i nadále, že budete pozývat další a další lidi a že si brzy dostaneme i k trošičku vyšším číslům. Každopádně můj cíl za ten rok byl zhruba splněný, plus minus, 100 odběrů tam je, co nevidět se také změní URL adresa, kterou budou moc sdílet i jinde, takže ještě jednou lidi opravdu děkuji moc, nečekal jsem to, dneska se fakt daří a to hlavně díky vám, takže děkuji moc, ještě jednou jste opravdu skvělí a budu se na vás těšit v zítřejším videu, takže lidi děkuji moc a nyní už se vrhneme na ten speciál za 100 odběratelů a tedy jedu na koni alias Vytopíte koně remix, užijte si video. Jedu na koni! Jedu na koni!